Za normálních okolností musíte při nákupu nového zařízení horko těžko dávat dohromady, jaký typ, za kolik a hlavně kdy ho výhodně koupit. A při výběru správného Maca to platí dvojnásob. V CZC pro vás máme skvělé řešení, jak jít neustále s dobou. Pořiďte si nový Mac na splátky s možností výkupu. Nenechte se vyděsit dlouhým názvem služby. Tohle je nabídka, při které si snadno dopřejete nový Mac každé 2 roky. Jak na to? Začněte tím, že si vyberete MacBook podle svých představ. Stačí ho vložit do košíku a jste připraveni čarovat. Všechny produkty podporující možnost výkupu si můžete prohlédnout na naší speciální stránce, která vám vše navíc dopodrobna vysvětlí. V druhém kroku objednávky zvolte libovolný typ dodání, který sedí k vašemu pohodlí, a jako způsob platby vyberte Home Credit. Zde si všimněte typu úvěru. Zvolte MacBook na splátky 48 měsíců. Nakonfigurujte si splátkový kalendář, jak chcete. Máte u sebe jen část peněz a přesto chcete už MacBook používat? Pro vás je přesně tento typ úvěru. V přehledné kalkulačce uvidíte veškerou celkovou výši úvěru, přímou platbu si navíc můžete sami zvolit. Podle toho se vám vypočítá měsíční splátka. Ať už se rozhodnete jakkoliv, dokončením objednávky budete přesměrováni na web Home Creditu. K snadnému uzavření úvěru budete potřebovat ještě občanský průkaz, druhý doklad totožnosti, třeba řidičský průkaz a číslo bankovního účtu vedeného na vaše jméno. A to je vše. Teda ne zcela. Samozřejmě vám MacBook dorazí a můžete ho používat. Nicméně se nabízí otázka, když jsme mluvili o možnosti výkupu, co s ním následně můžete udělat. Za prvé, zbývající část úvěru můžete kdykoliv předčasně a bez úroků doplatit. Za druhé, své zařízení můžete nabídnout k odkupu i opravně a vybrat si nové. Nebo za třetí, máte na výběr spokojeně splácet úvěr celých 48 měsíců dál a MacBook zůstane váš. Situace jedna je tedy jasná. Pokud chcete, můžete zbývající část úvěru kdykoliv předčasně a bez úroků doplatit a úvěr tím ukončit. Situace 2 je hlavní výhoda nabídky. U zařízení značky Apple je zcela běžné, že se každý rok objevují nové modely. Proč si tedy nedopřát nový model a ušetřit přitom peníze? Výkup probíhá tak, že vám CZC pošle instrukce, podle kterých vyplníte typ notebooku, včetně sériového čísla a jeho stav. Následně dostanete návrh výkupní ceny a pokud s cenou budete souhlasit, objednáte si svoje zařízení nebo ho případně do e-opravny doručíte sami. E-opravna samozřejmě sama nejdříve MacBook zkontroluje. A do 7 dnů se ozve s potvrzující či opravnou cenovou nabídkou. Buď s ní budete souhlasit, anebo si zařízení necháte poslat zpět. Cena se samozřejmě může snížit, pokud dojde k větším poškození zařízení. Pokud s finální cenou budete souhlasit, doplatíme za vás úvěr u Home Creditu, vy tak máte uzavřený úvěr a můžete si vybírat nový notebook. Pokud s cenou souhlasit nebudete, Mac se vám prostě vrátí a vy pokračujete ve splácení. Líbí se vám nabídka? Tak do toho. Vyberte si zařízení, které se vám líbí a můžeme začít. Mac na splátky s možností výkupu na czc.cz. Rozumíme vám i elektronice.